historické ságy soubojů mezi Barcelonou a Realem Madrid. Pro oba týmy má každý vzájemný duel velmi specifický náboj. A pochopitelně, že to tež platí i pro fanoušky, takže se společně s nimi můžeme těšit na výjimečný zážitek. Čeká nás souboj opravdových fotbalových titánů a soupeřů na život a na smrt. Oba týmy se navíc navzájem znají do nejmenších podrobností a těžko se vzájemně mohou bude v tom novém videu bude to starý ještě. To starý video, chápu to. Škoda takové ztráty, protože zákrok to byl jinak skvělý. Nezajímá, no. To je Tak víceméně nás to moc taková nezajímá. zoufalá ranka. Po přihrávce se do cesty postavil bránící hráč. Ale počkejte, Miller tady není. Xavi Alonso. No. Ronaldo. 6. Bude centrovat, obránce uplatnil své kilogramy a míč získal pro sebe. Já. Tak to se mi fakt nechce, jsem zrovna v polovině. A je to branka 1-0 pro domácí. Ty šulenty. Hej, budeme točit gameplaye z Loadoutu a to bude úplně luxusní, ne? Budeme jak ten Matěj, vole. A budeme chodit po škole, budeme si těsně myslet, jak jsme borci. Že točíme nějaký trapný videa. Jo, a nejdřív si musím založit Steam, já jsem zapomněl heslo. Obrana odvrací. Ty jsi debil. Hráči s balónem nedal nejmenší šanci. On natáčí ty trotle. A Ronaldo. Dnešní zápas sledujeme na věhlasném stadionu Nou Camp, který hostil nejeden výtečný zápas. Nastoupit na jeho trávníku musí být pro hráče výjimečným zážitkem. Nepochybně a... Faul. Je to faul. Kopat se bude proti Rád brance jim Realu zbyl Madrid. celý tým. Dostává žlutou kartu. Vůbec Ale se ne, oni nediví přestali Mírovi, mně se kepovat. jeho zákrok zdál Chcípnu. poněkud přehnaný a myslím, Perfektně zahraný přímý kop. Ovšem brankář si s tím zákrokem kryl. Balón se dostává do moci soupeře. Dobrý pás. Hej, Vynikající poziční hra. To mohla být opravdu nebezpečná situace. Moc nechybělo a byl by to býval ukázkový gól. Lionel Messi. Do prdele. Já jsem chcí. Já přelstil obránce. aha, Černo. tak je. Pas do Že jste se 16 mi na to volného napsal. útočníka vystihl Beck. Please cap, he is in the toilet. Míč neudrželi, má ho soupeř. Nic. Jsme slyšet, Lionel on Messi. natáčí. Budeme to bulharní. Centroval poměrně přesně. Byl poněkud dezorientovaný a přesto dokázal poslat míč do autu. Bude to roh. Střela hlavou. Jenom soupeře našel svoji přihrávkou s Cristiano Ronaldo. Další šanci David Villa. Dobrý zákrok, ale míč pod kontrolou nemají. Jeho Ráku, ty už můžeš tu věž. Dobrá přihrávka. Tak to byl rychlý konec akce. David Villa. Lionel Messi. Alonso. Výborná práce, Kaká. Už to vypadalo, že ztratí rovnováhu, ale ještě to všechno vybral. Hezká přihrávka. Bude z toho nějaké ohrožení branky? O, vlas mimo.
Rozhodčící má v ruce žlutou kartu a stejně jako potrestaný hráč ani já nemohu uvěřit vlastním očím. Velmi, velmi přísná karta. Ronaldo. Protože on si zlomil svoji nohu. Přinese tenhle centrální balon šanci. Za to dostal. Další šanci David Villa. Lionel Messi. Rohový kop pro Barcelonu. Ty úchyle, ty jsi mi poškodil spás. Čistě protivníkovi odebral balón, jenomže pak si ho nechal utéci. Nedovolený zákrok a volný přímý kop. Tohle, já bych řekl, že i to tam bude slyšet. Iniesta. Nevyzpytatelný Ronaldo. Xavi. Skvělá příležitost. Těsně na. Takhle se na to kouká nějaký Američan a nejednou tam ty koukala po večerníčky. První poločas je u konce. Úvodních 45 minut asi moc lidí nenadchlo, Peci. O tom